Ahoj, jsem Petr a vítám tě u další lekce jogy. Pojď si stoupnout do samastitihy, do stoje spatného a na rozcvičku si dáme pozdrav slunci s nádechem. Nahoru do výponu. Výdech dolů do hlubokého předklonu. Nádech protáhne záda v rovném předklonu a s výdechem odkroč jen pravou nohou hodně dozadu, kolenem na zem a pouštíš pánev dopředu dolů. Nádech, pohled nahoru za rukama a s výdechem chytni zem. S nádechem do pozice prkna, během vydechování koleny dolů, hrudníkem bradou dolů, lokty jsou blízko těla a natáhni se v leže na břiše. S dalším nádechem přejdi do malé kobry a s výdechem až do zádu do střechy. Další nádech zase vykročí pravou nohou dopředu k rukám, levým kolenem na zem a pouštíš pánev dopředu dolů. S nádechem pohled nahoru za rukama a na výdech chytni zem. S nádechem v rovném předklonu natáhni záda do dálky. Výdech dolů v hlubokém předklonu a v kulatých zádech zkusíme jít obratel po obratli až nahoru do výponu. Výdech, stoj spatný. S nádechem do druhého kola nahoru výpon. Během vydechování dolů do hlubokého předklonu a s dalším nádechem protáhni záda v rovném. S výdechem jen levou nohou moc do zádu, kolenem na zem a pouštíš pánev dopředu dolů. S nádechem pohled nahoru za rukama a na výdech chytni zem. S nádechem pojď do pozice prkna, koleny dolů, hrudníkem a bradou, lokty jsou blizonko u těla. Natáhni se v leže na břiše. S dalším nádechem pohled nahoru a na výdech až do zádu do střechy. Bezva a vykročíš zase levou nohou dopředu mezi ruce. Pravým kolenem na zem pouštíš pánev dopředu a dolů s nádechem. Pohled nahoru ve rukama a během vydechování chytni zem. S nádechem přejdi do rovného předklonu, natáhni záda do dálky z kyčlí, s výdechem dolů do hlubokého předklonu a v kulatých zádech rolujeme páteř až nahoru do výponu, dlaň na dlaň. Výdech, stoj spatný a s dalším nádechem pojď zase nahoru do výponu. Výdech, hluboký předklon, s nádechem rovný předklon a na výdech odkroč jenom do pozice kočky. Jedna, druhá noha, kolena na zem a zkusíme v pozici kočky trošku rozpohybovat kyčle tím, že s nádechem jde pravá noha do vanožení. Otočíš ji do strany, koleno až k rameni, zase pěkně do zádu a přitáhni čelo a koleno k sobě. Po druhé, do zádu, přitáhni čelo, koleno a po třetí. Bezvadný, druhá noha, nádech, s výdechem čelo, koleno. Po druhé, čelo, koleno. Výborné. Klikem dolehni až na břicho a otoč se na levý bok. Obě dvě nohy jsou pokrčené v kolenech zhruba do pravého úhlu, dlaň na dlani a s nádechem přetoč se pravou rukou doprava, až dolehne i rameno na zem a vrátíš se zpět. Po druhé, po třetí, po čtvrté a naposledy po páté a jenom se přetočíš na druhou stranu. Lehni si na pravý bok, pokrčené kolena zhruba do pravého úhlu a levá ruka jde po oblouku dozadu. 1,
2, 3, 4 a 5. Výborně. Natáhni se zase do lehu na břicho a kobrou přejdi do zádu do střechy. Výborné. A z ní můžou jít pomalinku nohy na špičky a dolů do dřepu, kočka s kolenama těsně nad zemí, zpátky do zádu a střecha, po druhé dopředu, do zádu, protáhni ve střeše, po třetí dopředu, do zádu, protáhni ve střeše, 4 a 5. A protáhni ve střeše s vykročenou pravou nohou dopředu až do pozice výpadu s kolenem na zem a pouštíš pánev lehce dopředu dolů. S nádechem jdou paže nahoru ke stropu a na výdech lehký úklon vlevo, nádech nahoru a vpravo. S nádechem nahoru, s výdechem doleva, nádech nahoru, s výdechem doprava, nádech. Naposledy vlevo a vpravo. Nádech na střed, chytni zem a odkruť si do zádu až do střechy. Protáhni ve střeše záda a pojď levou nohou dopředu. Pravým kolenem na zem, pánev pouští zase dopředu a dolů k zemi. S nádechem jdou paže nahoru a na výdech úklon doprava, na střed, doleva a na střed, vpravo, vlevo, naposled, nádech a chytni zem. Přejdi si jen do pozice prkna. Zpevni kor a zkus přitáhnout pravé koleno k hrudníku a pokrčenou pravou nohu zakopni. Vrátíš zpět. Levá noha a zakopneš levou. Pravá noha. Levá. Pravá. Levá. A jsme v půlce. Pravá. Levá. Pravá. Levá. Naposledy na každou. Výborné. Do zádu střecha a přikročíme s ní zase vpřed až do rovného předklonu. Výdech dolů do hlubokého předklonu a v kulatých zádech jenom nahoru do stoje bez pažování. Mírný stoj rozkročný a zkusíme si dát jednoduchých 12 dřepů. Nádech tě vede dolů, výdech nahoru. 2, 3, 4, udržuj kyčle, kolena, kotníky v jedné ose. 6, zkusím ukázat z boku, rovný záda. 2, 3, 4, 5 a 6. Si tam bezva. Vinyásou si přejdeme do kliku. Nádech nahoru, výdech do hlubokého předklonu. S nádechem protáhni záda v rovném a odkruč do zádu do pozice prkna. Tak a tady je na výběr. Uděláme zase 12 kliků. Nejlehčí verze je dělat dámské kliky. 1, 2, 3. Pokud jsi v pohodě, zkus pánské kliky. Pokud by to bylo možné, můžeš mít i ruce trošku víc od sebe a zkusit pánské kliky se zvednutou jednou nohou.
Už jenom 3, 2, 1. Perfektní a leh na břicho, třeba jenom přes kolena. Roztáhni ruce lehce od sebe. Čelo je opřené o zem. A zkusíme zvednout hlavu, hrudník, ruce a nohy kousek nahoru. Roztáhni nohy a 12krát je dáváme k sobě a od sebe. 4, 5, 6, už jenom 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bezvá dlaně přímo pod ramena. Nádech přejdi do malé kobry. Výdech přes kočku až do střechy a z ní můžeme rovnou přikročit do tureckého sedu. Perfektní. Protáhneme si trošku kyčle tak, že necháš pravou nohu vepředu před sebou a levou nohu dáš dozadu za sebe zhruba do pravých úhlů. Vyrovnej záda, protáhni se z kyčle a s výdechem lehonký předklon k pravému koleni. Výdrž. Perfektní. Přizvedni se nahoru a vytoč se trošku doprava, takže se zapřeš o pravou dlaň. Levá ruka jde na koleno a protáhneme se mírně do strany. Perfektní. Zapři se o pravé předloktí. A levá ruka může jít až kolem hlavy. Skvělé. Zvedni se zase zpátky až nahoru a zkusíme jenom vyměnit nohy, takže levá noha bude vepředu, pravá noha bude zhruba v pravém úhlu vůči ní. Narovnej záda, protáhni se z kyčlí a na výdech předklon k levé noze přes koleno. Perfektní. My se s dalším nádechem přizvedneme nahoru. Levou ruku položíš lehonce za sebe a zkusíme se mírně povytočit vlevo. No a tady se stačí podložit na levém předloktí. Protáhni pravou ruku až kolem hlavy a podívej se nahoru ke stropu. Skvěle, vrátíš zpět a jenom si sedni do širšího stoje rozkročného, ve kterém při rovných zádech vytáčíš celé tělo k pravé noze. Nadechni a s výdechem předklon k pravé noze. Krátká výdrž. Skvělé, nádech a s výdechem otočíš k levé noze, chytni se za špičku a předklon. Nádech ti zase zvedne nahoru a na výdech pouštíš a přes turecký set se zkusíme zhoupnout až do lehu na břicho. Takže překřížené nohy a houpačka do lehu na břicho. Prkno.
Zpevni střetila a v leže na břiše zkusíme pomalinku nechat levou ruku pokrčenou zhruba v pravém úhlu v lokti a pravou ruku natáhni. Otoč se na levý bok, na levé ucho a pravou nohu přizvedni kousek nad zem. Otáčíš tou pravou nohou dozadu za sebe a tlačíš ji mírně dozadu a k zemi. Protahují se ti flexory kyčle, přední strana stehna a záda lehce v rotaci. Výborně. Vrátíš zpět a necháme pokrčenou pravou ruku zhruba v pravém úhlu v lokti. Levou natáhni a podívej se za ní, takže ležíš na pravém uchu. Levou nohu pokrč, zvedni kousek ze země a tlač dozadu za sebe. Prodýchej. Výborně, vrátíš zpátky, dlaně jdou přímo pod ramena. S nádechem malá kobra a na výdech do zádu do střechy. Hrudník si jde lehce ke kolenům. S nádechem pravá levá noha dopředu, rovný předklon, výdech dolů hluboký a v kulatých zádech až nahoru do výponu, dlaň na dlaň. Výdech stoj spatný. Bezva. Doufám, že ses trochu protáhl. Uvidíme se příště. Namaste.